Takže dobrý večer, já vás vítám u přednášky, jak vytvořit video ve filmovém stylu aneb základy audiovizuální tvorby. Děkuji, že jste si udělali čas. Omlouvám se vám za technické problémy, že jsme začali asi o 10, o 15 minut díl. Jenom jak to bývá zvykem, tak se vyskytlo pár problémů, ale už je vše v pořádku. A přednáška probíhá ve spolupráci s Krajskou vědeckou knihovnou v Liberci a s obecně prospěšnou společností Bez mezer z Rychnova u Jablonce nad Nisou. Přejdu rovnou k přednášce, nebo ještě na začátek bych se rád představil. Jmenuji se Petr Slanina, jsem tvůrce videí a fotograf. Tvorbě videí se věnuju už více jak 10 let. Studoval jsem na filmové škole v Písku, studoval jsem režii a scénaristiku, ale v současné době se věnuji i kameře a střihu, když je potřeba, ale režie je pořád můj primární předmět. Asi všichni, pokud tady jsou profesionální tvůrci, tak vědí, že vždy záleží na projektu. Takže přednáška je vhodná zejména pro začínající tvůrce, protože se zaměříme opravdu na základy tvorby, ale pokud tady jsou profesionální tvůrci nebo tvůrci, kteří mají už zkušenosti s tvorbou videí, tak si můžeme společně zopakovat základy. A budou to základy převážně vizuální tvorby, nebo vizuální části audiovizuální tvorby. Tak, na začátek vám chci představit v bodech, na jaké části vizuální tvorby se zaměříme. Téma projedu spíše obecným pohledem, protože o každé části bychom mohli vytvořit samostatnou přednášku, ne-li více přednášek. Rád bych ale začínajícím tvůrcům nastínil, co vše ve filmu a vůbec ve tvorbě videí se používá, jaké mohou využívat prvky a jaké jsou vůbec základní stavební prvky videa, tak aby vlastně to dávalo smysl a vypadalo to hezky. Takže první otázka je, čím můžeme dodat videu filmový vzhled. Zde jsem vybral pár základních možností. Může to být tím, že budeme využívat velikosti záběrů, může to být tím, že budeme využívat kompozici, můžeme se zaměřit na pohyby kamery, s tím souvisí dál sklon kamery, využívání herecké akce a využívání světelné atmosféry prostředí či vlastní nasvícení scény. Tak. A my se rovnou podíváme na velikosti záběrů, bez kterých vlastně bychom žádné vizuální dílo neměli a tím vlastně audiovizuální, protože vlastně i jednoduchý záběr, jednoduchý pohled kamery, i když vezmeme třeba, když natáčíme na YouTube channel, nebo jenom dáme třeba záběr na přírodu, tak je to vlastně záběr a už je to pro nás vizuální dílo a vlastně svým způsobem i audiovizuální dílo, když ho doplníme zvukem. Takže využívání velikostí záběru. Záběry jsou základním stavebním prvkem videotvorby. Pomocí velikostí záběru popisujeme scénu, budujeme atmosféru, stavíme hereckou akci, budujeme napětí a můžeme podpořit emoce, ale vlastně tvoříme, základní bod je, že tvoříme děj, že tvoříme linii, odkud kam nám herec jde, co tam herec dělá, vlastně co se udává i během děje, vlastně tvoříme tím časovou osu. Vlastně pomocí záběru tvoříme časovou osu děje. Takže velikosti záběru jsou spoluobrazy ještě základním stavebním kamenem technického scénáře. Tohle nebudu v tuhle chvíli úplně rozebírat, ale zmiňuji se o tom proto, že si teď představíme velikosti záběrů a jejich názvy, které se pak v technickém scénáři uvádí. A v rychlosti technický scénář je typ scénáře, kde uvádíme veškeré technické parametry k natáčení a na jehož základě se při natáčení orientujeme. Takže ve filmu využíváme 7 velikostí záběrů, nebo 7 základních velikostí záběrů. Jmenovitě se jedná o velký celek, o celek, o americký plán, polocelek, polodetail, detail a velký detail. Zde u velkého detailu pak ještě může být varianta makrodetailu, ale to už je takový
A to už je spíše specifický záběr, který se třeba tolik nepoužívá, ale může tam být. Takže to je takový jako osmý záběr, který bychom mohli použít. Takže my se vrhneme na velký celek. Když se podíváme na velký celek jedná se vlastně o široký záběr, ve kterém vidíme velkou část prostředí lokace, postava je v záběru hůře rozpoznatelná. Je to vlastně popisný záběr, tohle obecně platí pro všechny široké záběry, že se jedná o popisný záběr, protože my vidíme prostředí a vlastně nám to popisuje nám to, že se nacházíme na sídlišti a vlastně nepřináší nám, pokud třeba scénu nenasvítíme, tak nám tento záběr nepřináší v podstatě velké emoce. Opravdu se jedná o to, abychom postavu zařadili do prostředí nebo abychom děj zařadili do prostředí, kde se odehrává. Využití záběru často se využívá jako úvodní nebo finální záběr, nebo se může třeba používat pro natáčení masových scén. Jako úvodní záběr, tak tady bych dal příklad hororové filmy. My si s kamarádem vždycky děláme srandu, že pokud horor nezačíná pohledem z dronu na jedoucí auto v lese, tak to není správný horor. Podívejte se, jestli máte rádi horory, nebo jestli někdy uvidíte horor, tak se na to podívejte a uvidíte, že fakt opravdu asi v 95% filmů je vždycky otevírací záběr, jak jede auto v lese. A tento záběr je přesně velký celek, kdy my ukážeme prostředí, kterým je příroda, ideálně příroda někde na samotě, v pochmurném počasí a tušíme, že se zde bude odehrávat děj. Velké celky se používají často, jako velké celky se používají dronové záběry. Myslím, že v dnešní době každý zná, je to hodně oblíbené. Když se tady podíváme, tady máme ještě další obrázek, zde vidíme prostředí, vidíme postavu, která běží lesem, takže my asi řekneme postava je sportovec nebo sportovkyně, ale už nedokážeme určit, jak se asi cítí, jak se tváří, kolik jí je let a to jenom jako dokážeme určit vlastně jenom nějaký takový třeba základní prvek a opravdu jde hlavně o prostředí. Může tady být ještě, že postava má ráda třeba modrou barvu. Dalším záběrem je celek, ve kterém již vidíme celou postavu a dokážeme ji rozeznat. To pozuje, vlastně tady už poznáme, už vidíme postavy do obličeje, takže třeba u velkého celku bychom mohli vědět, o kterou postavu se jedná, pokud bychom před velkým celkem použili třeba detailní záběr. Ale když ho nepoužijeme, tak to nepoznáme. Ale v celku už dokážeme poznat, o kterou postavu se jedná. Vidíme, že postava má červený baret, takže můžeme hádat, že postava pochází z Francie anebo patří k vojenským složkám. A už nám vlastně postava začíná přinášet otázky. My už tak nějak trošku vidíme i, jak se cítí, vidíme, že se usmívá, ale v tomto záběru to třeba ještě tak jasné není, nebo to můžeme přehlídnout, když třeba budeme mít akci v pohybu. Protože prostředí je zde stále důležitou součástí záběru a vlastně nám pořád vytváří popis toho, kde se postava nachází a popis prostředí, ve kterém postava žije. Třeba když bychom měli záběr v bytě na stůl, kde sedí postava, tak my díky tomu celku vidíme za prvé postavu, ale vidíme celkový záběr na byt a dokážeme určit, jestli má ráda třeba moderní design, anebo jestli je postava movitá nebo chudá a různé takové vlastnosti, ale třeba v tomto záběru nám uniknou emoce, i když už je dokážeme rozeznat. Tento záběr se třeba používá i pro ukázání více postav najednou, můžou se postavy mezi sebou bavit, můžou mezi sebou komunikovat.
Jednou si připojím, že mi tady vypadl mikrofon. Já teda nevím, kde jsem skončil, ale kde jsem skončil. Takže ano, tady vidíme technické situace, které se stávají klasicky. Předtím mi to fungovalo, tak já ještě rychle projedu záběry. Byl jsem u velkého celku, takže ještě se rychle vrátím k velkému celku. Takže jedná se o široký záběr, je to popisný záběr. Postava není v pozadí rozpoznatelná. Vlastně záběr nám popisuje prostředí, ve kterém se postava nachází. Potom máme celek, kde již dokážeme nějakým způsobem postavu rozeznat, ale pořád ještě velkou roli hraje prostředí, ve kterém se postava nachází. Tady třeba vidíme, že postava má červený baret, takže můžeme hádat, že je z Francie, nebo že třeba patří k vojenským složkám. Postava už nám začíná přinášet otázky. Pořád nám zde ale hraje velkou roli prostředí, ve kterém se postava nachází. Prostředí je ostré, znatelné a nese stále informativní význam. V tomto záběru můžeme například odkrýt více postav najednou, nebo natočit, jak se lidé baví spolu ve skupině, kdy dokážeme rozeznat, o koho zhruba jde a kde se nachází. Tady máme další ukázku ukázku celku, kde vlastně vidíme, že postavy se nacházejí na zimním stadionu, mají brusle, takže hádáme, že jdou brusly, že to jsou třeba krasobruslaři. Vidíme, že jedna postava je starší, jedna postava je mladší a už dokážeme definovat. Ale pořád je to jako v informativním hledisku, že jako nepřijímáme zatím moc emoční informace. Pak máme další záběr, což je americký plán, americký cíl. Což je poslední široký záběr, kde vlastně tento z důvodu, že mám zvuk přes telefon a musím si jenom vypnout volání, protože mi sem vlastně přichází volání, tak jenom se omlouvám, že se teďka takhle zasekávám. Je to jenom taková technická chyba, abychom se slyšeli. Takže měli bychom se slyšet. Teď už by neměl být problém, takže omlouvám se ještě jednou za problémy technické. Jsme u amerického celku, nebo respektive amerického plánu. Tento záběr pro informaci vznikl právě v Americe, podle toho se i jmenuje, a vznikl při natáčení prvních westernových scén, kdy vlastně bylo potřeba ukázat, nebo že chtěli ukázat, že jestli postava má Colt, nebo jestli nemá Colt u pasu, takže postava je zabraná v místě od kotníků po kolena, většinou se řeže třeba v kolenou, ale je to někde to místo, že vlastně uříznete nohy a ukážete postavu ještě kousek pod pasem, kde vlastně ve westernu bylo vidět, že si postava má Colt, nebo mohlo to být i záběr, kdy se už chystali do akce, jestli na sebe postavy vystřelí při souboji. V americkém plánu stále vnímáme prostředí, ale už jen v rámci herecké akce. Záběr se často používá pro akční scény, kdy stále vidíme prostor. My máme i prostor s postavou jít, že postava nám třeba neuteče ze záběru.
Pořád vlastně máme prostor postavu sledovat a zároveň máme i prostor pro to, jako ukázat hereckou akci, ukázat, dejme tomu, nějaký akční scény. Když jsem zmiňoval western, tak přestřelku, westernovou přestřelku, kdy postava vytáhne kolt a vystřelí. Dále se tento záběr používá například pro natáčení dialogů ve více lidech, takže více lidí se baví, něco podobného jako u velkého celku, až na to, že zde už se hraje větší důraz na hereckou akci, tak i větší důraz už na emoce. Už dokážeme nějakým způsobem emoce rozeznat. Máme tady další záběr, zde například vidíme, že prostředí třeba už není tak důležitý, pořád zabírá velkou část záběru, ale už není tak důležité. Ale třeba dokážeme rozeznat, že herečka má černé nehty, že herečka má černé rohy a říká, že herečka je asi postava, nebo
Takže nacházíme se v americkém plánu. Dostal jsem tady znovu zprávu, že vypadl zvuk. Doufám, že teďka už to půjde, takže dostáváme se znovu k americkému plánu. Postava je zachycená od hlavy po kolena. Větší důraz klademe na hereckou akci, ale divák se stále může orientovat v prostředí. Tento záběr se začal používat ve westernových filmech, když začali v Americe natáčet westernové filmy a vlastně začal se používat, protože bylo potřeba ukázat postavu popás, jestli postava, aby jsme viděli Colt, jestli má postava u pasu Colt a používalo se to třeba právě u scén, kdy postava vytáhla Colt a vystřelila, takže tím jsme vlastně viděli akci a zároveň už jsme mohli vidět i mimiku. Herecky. Taky se používá, tento záběr se taky používá při rozhovorech mezi více herci, stejně jako jsem říkal u celku. Až na to, že tím, že jsme zase blíž, tak my dokážeme herce daleko líp rozeznat a dokážeme se třeba už trošku vcítit do emocí, které mezi nimi probíhají. Tady je pohled na další americký plán, kde vidíme postavu. My vlastně tady už dokážeme rozeznat, že postava má růžky, že postava má dlouhé nehty a už vlastně si třeba řekneme, tak ano, postava je nadpřirozená a že je někde v horách, pořadí pořád vidíme, ale už začíná být méně důležité, než bylo u celku a hlavně než bylo u velkého celku. Dalším záběrem se dostáváme na polocelek. Postava je zde zachycená od hlavy po pás. Vlastně oproti americkému celku vidíme ten rozdíl, že bychom neviděli, že má postava u pasu Colt. Takže bychom jenom viděli, jak postava drží ruce a pak až by Colt vytáhla nahoru, tak bychom zjistili, že má Colt. Takže tady je vidět hezky ten rozdíl. Zde není pozadí již tak důležité a větší důraz se klade na hercovu tvář a gestikulaci. Vlastně tím, že furt vidíme postavu popás, tak když herec zvedne ruce a bude gestikulovat, tak my to v tomto záběru hezky vidíme a zároveň už vidíme emoce a zároveň už se dokážeme do postavy vcítit. Tady vidíme, že slečna se usmívá a je veselá, tak se vlastně dokážeme cítit do toho, že i když prostředí třeba není tak hezký, ale slečna se tam cítí dobře. Tento záběr spolu s dalším záběrem, který pak představím, který bude polodetail, se často používá pro rozhovory, kdy se dva herci baví mezi sebou a my vlastně můžeme ukázat přes rameno druhého herce, takže my vidíme tady rameno, my třeba v levém záběru uvidíme rameno herce a v pozadí uvidíme tady slečnu, jak povídá, takže třeba takto se dá používat tento záběr. Zde vidíme další variantu polocelku, vidíme, že vlastně ruce nahoře, že pořád je znatelná gestikulace a vidíme, že třeba herečka má šrám ve tváři, takže si řekneme, že si jí asi stalo něco špatného a že se zranila. Ale vidíme, že třeba netváří se tak špatně, takže už se asi z toho dostala. A pořád vidíme, prostě tady třeba bychom ještě mohli mít záběr, že když bychom měli dvě postavy, tak my vidíme, že vlevo je hodně místa, takže bychom mohli dát dvě postavy, které se spolu baví a které se na sebe dívají. Je to takový, můžete si představit, MMA záběr nebo záběr na boxery, kteří se na sebe mračí. Takže to je třeba možnost i využití tohoto záběru, kdy už my se zase dostaneme blíž těm emocím a budeme vědět, že se na sebe mračej, ale zároveň je oba dva vidíme v záběru. Takže dalším záběrem se dostáváme na polodetail. Je to záběr, jak jsem říkal, také se používá pro natáčení rozhovorů, kdy už se zase dostáváme blíže do emocí. Zde vidíme, že postava je zachycená od hlavy po prsa, ramena, je to tak na hraně prsou a ramenou. A vidíme, že se klade důraz na hercovou mimiku, emoce, může se pořád klást důraz na gestikulaci, i když zde gestikulace jde už více do pozadí. A vlastně prostředí vidíme, že už začíná být rozostřené
a pokud bychom i použili už teď velkou hloubku ostrosti, tak už by prostředí nemuselo být znatelné, což si ukážeme i na dalším záběru, že tady vidíme, že prostředí už není znatelné, postavu máme zabranou po ramena, po prsa a už vidíme, že postava je zamyšlená, vidíme šrám ve tváři a cítíme z postavu, že se něco stalo a že je postava zraněná. Dalším záběrem je detail. Zde se nám, jak jsem říkal, pocity o postavě, tak zde se nám pocity ještě více zvýrazňují. Vlastně dostáváme se ještě blíže k postavě. Když bych to shrnul, tak široké záběry jsou opravdu informativní záběry a blízké záběry jsou emoční a často se používají i jako subjektivní záběry a hlavně pro zvýraznění herecké akce. A nebo pro zvýraznění nemusí být jen herecká akce, my můžeme použít i pro zvýraznění rekvizity, kterou chceme ve videu ukázat. Takže v detailu vidíme hlavně herečky tvář, vnímáme její emoce, vnímáme i nejjemnější nuance. Prostředí už nás nezajímá, to ale neznamená, že si s ním nemáme dávat práci, ale už nás nezajímá v rámci tohoto záběru, už nám spíš jenom dotváří atmosféru a říká nám, ve kterém prostředí se asi zhruba nachází, nebo jaká v tom prostředí panuje atmosféra. Jestli jako, tady vidíme, že je zataženo třeba, tak jako atmosféra je trošku pochmurná, ale herečka se směje, takže o to je ta atmosféra veselější. A jak jsem se bavil o příkladu využití, takže tady je zvýraznění silných citových situací postav anebo zvýraznění rekvizity, které je pro daný děj důležitá. A my přejdeme, tady vidíme ještě jeden záběr na detail, zase vidíme jizvu, vidíme zamyšlenou postavu a více se vciťujeme. A my přejdeme na další záběr, kde vlastně rekvizita, kde tady v tom záběru je to velký detail, kde vlastně my můžeme třeba zvýraznit tu rekvizitu. Můžeme zvýraznit zase, zde platí, že můžeme zvýraznit i emoce člověka, když tady vidíme záběr jenom na oči, tak kdyby herečka plakala, tak vlastně tím zvýrazníme tu emoci, že herečka pláče a že se opravdu necítí dobře. Ale když použijeme tento záběr na rekvizitu, tak vlastně rekvizitě dáme důležitost. Můžeme mít širší záběr na dveře a když zároveň ukážeme po tomto širším záběru na dveře velký detail na klíč, tak my si vlastně řekneme, aha, tak tenhle ten klíč patří k těmhletěm dveřím a vlastně jsme dali rekvizitě důležitost. Tady máme příklady využití, zdůraznění vlastnosti snímaného objektu, přidání důležitosti snímanému objektu. Může to být i vlastnost, že ukážeme vlastnost, napadá mě, že třeba teče voda, takže praskne podrubí, my dáme velký detail na prasklé podrubí a zvýrazníme tu vlastnost, že vlastně potrubí bylo staré a prasklo například. Zde máme další záběr na oči, nebo pokračujeme záběrem na oči, kde zase podle výrazu, předtím jsme měli veselý výraz a tady podle výrazu můžeme upřesnit to, že snímaný vlk je asi naštvaný, krom toho, že má modré oči, tak je naštvaný a že bychom ho neměli dráždit. A vlastně tenhle záběr nám to umocní, než když bychom měli třeba polocelé, kde sice třeba uvidíme, že vlk třeba vrčí, ale když ukážeme tady záběr na oči, kde jasně vidíme, že vlk je ve střehu a zároveň třeba bychom mohli ukázat ještě záběr na vrčící zuby, tak tomu dáme tak podpoříme vlastně tu atmosféru nebezpečí a toho, že vlk bude útočit. Takže a tady máme ještě jeden záběr, kde je zvýraznění rekvizity, takže je to záběr na řetěz. Takže my zde zvýrazňujeme, že třeba postava nebo vlk, kterého jsme v předchozím záběru viděli, jsou asi uzamčené a proto se cítí tak, jak se cítí. Takže u detailních záběrů můžeme hezky pracovat s napětím, kdy můžeme třeba postupně odkrývat prostředí a můžeme krásně tvořit atmosféru a dávat důležitost předmětům a emocím, které chceme vyjádřit. Přesuneme se, ještě vám řeknu, jak se používají, na co je důležité dbát o velikosti záběrů ve střihu, jak se vlastně používají. Při střihu se záběry za sebe skládají obvelikost.
To znamená, že bychom měli stříhat, a platí to převážně u širokých záběrů, kde bychom měli skládat na celek, bychom měli stříhat polodetail, na polodetail bychom měli stříhat velký detail a třeba na velký celek bychom měli stříhat polocelek. Nemusí to být přesně takhle, ale jenom jako, že by se to mělo používat ob velikost. U detailních záběrů se třeba naopak střih za sebou používá, jak jsem zmínil v předešlé, u velkého detailu, že třeba postupně odkrýváme prostředí. A já vám teď ukážu, jak to vypadá, když za sebe stříháme stejně široké záběry a jak to vypadá, když je prostříháme detailními záběry. Takže zde vidíme postavu, jak vchází dovnitř, vychází nám ze záběru, zase vchází do dalšího záběru, prochází nám celým záběrem a sedá si na židli. Vlastně smysl tady těch 3 záběrů je jenom informativní, že my víme, že postava jde od dveří k židli. Nevidíme moc, jak se cítí, jako vidíme tam trošku pocity postavy, ale nevidíme moc, jak se cítí, protože záběry máme širší a nedokážeme se do postavy vcítit. A vlastně jediné, co si říkáme, tak ve kterém prostředí asi postava žije. A vlastně je to vlastně i celkem dost nudné, protože jenom koukáme na postavu, jak jde. Vlastně nemáme tam žádný skok, který by nám třeba pomohlo i zkrátit délku chůze. A teď vám ukážu, jak to vypadá, když se používají různé prostřihy velikostí záběrů. A už tady vidíme, máme záběr na to, jak postava zamyká dveře, postava si sundává bundu, háže, vidíme tady logo a nakonec vidíme obličej postavy a už se dokážeme do postavy vcítit. Už si můžeme myslet, co si myslí. Postava se tady tváří dost neutrálně, ale vypadá trošku naštvaně. Ale už podle věcí, co má na sobě, i předtím jsme sice nějak bundu viděli, ale viděli jsme značku outdoorového oblečení. Tady vidíme baseballovou čepici nebo kšiltovku s rovným kšiltem, čepici s rovným kšiltem, ale si říkáme, dobře, tak třeba dalším záběrem se dostaneme na hory, kde postava bude sjíždět kopec, anebo kde postava bude líst po horách. A jo, už se vciťujeme do postavy, už hádáme charakter postavy, už zkracujeme i délku té chůze, on to třeba nevypadá, pořád tam byla ta chůze, kde postava od dveří k židli, ale tím, že prostříháváme, tak my můžeme zkrátit ty pohyby, než zamkne dveře. Nemusí nám postava zamykat na 5 západů, ale stačí, když jednou otočí klíčem a my už střihneme, jak přichází do sundávání bundy. Já vám to ukážu ještě jednou, abyste si třeba tohle líp mohli všimnout. Takže tady je video, kdy postava jenom prochází. Vidíme zamykání, tady zase postava odchází z záběru, vchází do záběru. A je to vyloženě informativní prvek. On informativní prvek není špatný, my ho třeba můžeme použít v dokumentárním filmu nebo v reportáži, tam je to třeba dobré takhle používat, ale zde, jako pokud tvoříme děj, tak to má spíš efekt toho, že se budeme nudit. A teďka ještě rychle ukážeme, jak to vypadá, když prostříháváme záběry. Tak a myslím, že krásně vidět a vlastně, když bychom si porovnali ty časy, jak bychom zjistili, že ty časy scénky s prostříhanými záběry jsou kratší. Dostáváme se na další bod a další bod je využití kompozice. V kompozici se řeší umístění snímaných objektů tak, aby pro diváka byl záběr co nejpřirozenější. Základním pravidlem využívání kompozice je takzvaný řez a pravidlo třetin. Tady v tom případě se jedná v podstatě o téměř stejné věci, protože v pravidle třetin jde o to, že rozdělíte každou stranu záběru na stejně velké třetiny a vlastně kde se vám pak protínají linie, tak tam vzniká místo, kam byste měli ideálně umístit předmět. A u zlatého řezu ten poměr je akorát trochu jiný. Ale
jiný a tím vlastně jenom chci říct, že nezáleží úplně na to, že musíte umístit do nějakého místa, ale je to jenom je to místo, kam byste měli umístit a jinak je to, tady by se člověk měl cítit nebo řídit i hodně podle pocitů. Takže herce či objekty umísťujeme blíže ke stranám záběru, čímž zároveň tvoříme perspektivu a prostor díky kompozici. Takže my přejdeme rovnou na obrázek a zde vidíme pravidlo třetin. Tady máme rozdělený obraz horní stranu i boční stranu máme rozdělenou na stejně velké díly a máme vlastně propojený čárama a vidíme, že tam, kde se čáry spojujou, tam bychom ideálně měli umístit snímaný objekt. A vidíme, jak nám to hezky tvoří perspektivu, že vedle nám vzniká místo a vidíme přírodu a vlastně nám tam vzniká druhý plán díky tomuto, než když bychom třeba celý záběr zabrali jenom postavou. A tady je ukázka, kde je vlastně zlatý řez, takže vidíme, že to umístění zlatého řezu je vlastně je téměř totožné. Jako je to nějaký prostor a možná nejlepší je si udělat pravidlo třetin a zároveň zlatý řez a vznikne vám prostor, kam to bude nejlepší umístit. Ale je to vyloženě, je to informativní místo, není to místo, kam to vyloženě musíte, že tady na to místo, kde se to spojí, to musíte umístit, ale někde k té čáře byste to měli umístit a vytvoří vám to. A vlastně vám takhle hezky vytvoří prostor a vlastně hezky se na to dívá. Vytváří to i dojem jakože pro člověka je přirozené, jako že člověk přirozeně čte ten záběr. Tady máme ukázaný další záběr, zase zde máme pravidlo třetin. Tady bych ještě řekl, že vlastně čteme zleva doprava, nebo my jsme zvyklí číst zleva doprava, takže my se třeba první tady jako podíváme tím, že umístíme objekt tam, kde se nám spojují čáry, tak my se třeba nejdřív podíváme doleva a řekneme, aha, tady je ruka s nějakýma dlouhýma nechtama, asi budou třeba nechty patřit ne úplně obyčejnému člověku a tam vidíme zámek, takže postava je asi zamčená. Takže my i takhle jako hezky navedeme diváka, aby si přečetl ten záběr. Všechny tyhle ty věci vznikají podvědomě, takže je to spíš o pocitu. Ale když to uděláme, tak už navádíme diváka, kam by se měl dívat a jakým směrem a postupně mu třeba odkrýváme, co se v tom záběru děje. Dalším často používaným prvkem kompozice jsou linie. Jsou to linie, které se zbíhají do bodu, kam míří herecká či kamerová akce. Linie se využívají často u širokých záběrů a u záběrů, kde máme středovou kompozici. Takže tady máme záběr, kde nám postavy vstupují na led, který jsme měli u celku. A vlastně teď si ukážeme, jak tady působí linie. A vlastně tím, že jsme použili široký záběr a ono u širokého záběru se nám vlastně zvětšuje, popředí se nám zvětšuje a když třeba natočíme chodbu, tak chodba se nám zmenšuje a vlastně nám to vytvoří linie, kam se divák má dívat. A nás to vlastně tady vede k těm postavám, které vstupují na led a vlastně přirozeně my se díváme na postavy, jenom se koukneme, nacházíme se na stadionu a přirozeně se díváme na postavy. Zde máme další záběr a zase linie se nám zbíhají k titulku. A vlastně klademe daleko větší důraz na titulek, než když bychom třeba měli ten záběr, že by se nám linie zbíhaly mimo obraz a my bychom záběr měli na křivu, tak sice bychom se pořád dívali na titulek, ale už by to mohlo působit rušivě a tady vlastně dáváme ještě přidáváme důraz na to, aby se divák díval doprostřed záběru. Třeba tady určitě znáte Kubricka a Shining, kde vlastně je tahle ta kompozice často využívaná a je to třeba, když jsem zmínil tu chodbu, tak tam jsou používané záběry, kdy třeba chlapeček jede na kole, stojí vepředu, my máme přes něj široký záběr na konec chodby, kde stojí dvě holčičky a to je vlastně to, že my navedeme ty lidi, aby se dívali na konec té chodby a vytvoříme tam napětí, protože ještě nám to vlastně vytvoří hororové napětí a jsou tam nějaké postavy, které my nedokážeme v tom celku rozeznat. Tak to je třeba takový příklad. Dalším bodem je využívání pohybů kamery. Pohyby kamery.
Když to vezmeme jednoduše, pohybem kamery rozhýbeme statický záběr. Pohyby kamery přidávají ale záběrům i plynulost, dynamičnost a zase napětí. Ono se to opakuje, ale opravdu vy, když přidáte každou tu věc, kterou jsem vám řekl a kterou vám ještě řeknu, tak vy tím postupně vlastně podporujete tyhle emoce a když to použijete všechno, tak pak ty emoce máte úplně naplno podpořené. A díky pohybům kamery můžeme procházet skrze prostředí, můžeme sledovat hereckou akci, a můžeme rozhýbat statické záběry, jak už jsem říkal. Rozhýbat statické záběry. A je zde důležité dbát na návaznost pohybů, což je směr, rychlost a dynamika pohybů, aby to zase nemělo rušivý efekt. A my si teďka ukážeme, jak to vypadá, když používáme plynulé pohyby. Takže vidíme, že nám tady záběr jede lehce doleva, tady taky jede lehce doleva. Tady už nám jede na druhou stranu, ale tím, že máme záběry plynulé, tak vlastně nám to nějak nevadí. Tady máme zase naopak přiblížení. Všechny rychlosti zde máme stejné, nebo měli jsme zde stejné rychlosti záběrů, takže nám to vlastně spíš přidalo. Ještě nám to rozhýbalo ty statické záběry, které jsme tam měli a ještě to ty akci dodalo vlastně třeba trošku větší dynamiku, i když to na první pohled nemusí být úplně vidět, ale pocitově tam je najednou další věc, která nám podporuje třeba atmosféru, anebo nám podporuje hereckou akci. A teď si ukážeme, jak to vypadá, když použijeme pohyby s různou dynamikou. Tak tady máme stejně pomalý pohyb, ale najednou máme rychlý pohyb na druhou stranu a zase stejně pomalý pohyb. A tady máme zase rychlý pohyb a zase nám to zpomalí. A už to skáče. Ono bychom to jako asi klidně mohli použít. Není to tak, že bychom se na to nemohli dívat, nebo že bychom si řekli, ježiš, já to nemůžu použít, ale když to porovnáme s tím videem předtím, tak vlastně už nás to tam ruší, už nám to tam skáče a už si třeba divák řekne, a tam mi něco vadilo, tam to nebylo úplně plynulý a už ho to vyruší. A to my nechceme. My chceme, aby jsme diváka hlavně navedli tam, kam ho potřebujeme navíc. Takže proto všechny tyhle ty věci používáme. Aby se divák nenudil. Tak tady je zase ukázka s plynulými pohyby. Vidíme, jak to krásně jde a jak vlastně, i když tam máme třeba přehození toho pohybu, tak vlastně to není znatelné a nevyruší nás to. A tady ještě jednou rychlé pohyby. Tak je dobré, že pokud chceme změnit rychlost pohybu, tak třeba, když bychom chtěli tady zrychlit ten záběr, tak by bylo dobré z toho pomalého, v předešlém záběru, z toho pomalého záběru postupně zrychlit do rychlejšího a pak tady už přejít do rychlého záběru. A třeba naopak, když chceme zpomalit, tak v jednom záběru jedeme rychle, zpomalíme v tom záběru a navážeme dalším záběrem, kde ten pohyb bude už pomalejší. Takže jenom to jako navazovat a dávat tomu logiku, aby to mělo logiku. Tady to třeba nemělo logiku, ty pohyby kamery. Takže jaké máme možnosti pohybu kamery? Můžeme využívat stabilizátor, jízdu, ruční kameru, jeřáb, letecké záběry, švenk, což vlastně pohyb kamery, pohyb pomocí stativové hlavy, pohyb kamery pomocí stativové hlavy a zoom, transfokátor, což je přiblížení pomocí objektivu. Takže to jsou pohyby kamery, které můžeme používat a vlastně myslím, že ta škála je dost variabilní a člověk si může vybrat. Já jsem třeba v těch videích jsem to udělal postprodukčně, takže i postprodukčně si tam můžete přidat pohyby kamery. Dostáváme se na další bod. Dalším bodem je využívat sklon kamery. Pro sklon kamery se používá termín rakurs a je to sklon kamery vůči snímanému objektu. Nejčastěji se využívá podhled a nadhled, anebo žabí a ptačí perspektiva, což ptačí perspektiva je pohled ze zhora, třeba jak jsem říkal u těch záběrů na začátku filmu, že jede auto krajinou a my ukážeme pohled ze zhora a žabí perspektiva je naopak pohled přímo ze země zase nahoru, že koukáme jakoby z pohledu žáby, takže takhle si to můžeme představit.
Tak a příklady použití. Může to být pro zvýraznění lidské postavy, pro zvýraznění snímaného objektu a zase pro zvýraznění emocí. A já vám teď pustím video, kde bych vám rád ukázal vlastně použití nadhledu v akci. Tady to nebude úplně pro zvýraznění emocí, ale v akci, kde vlastně bikeři sjíždějí z kopce a byly tam používaný jak nadhledy, tak podhledy. Tak na to se to může používat. Tady jsem to zastavil, že tady třeba máme nadhled a tady nám vlastně ten nadhled vytvoří pocit nebezpečí, že my máme tu kameru zhora a vytvoříme třeba ještě prudší kopec, než tam je, takže tady nám to třeba vytvoří pocit. Tady to zase zastavím a tady jsme vlastně měli, jak jsme objížděli ten kmen spadlej, tak tady by se vlastně to dalo už považovat za žabí perspektivu, kdy vidíte, jak když my to bereme z toho podhledu, tak vlastně zvýrazňujeme to okolí a zvětšujeme třeba prostředí, zvětšujeme prostředí a zvýrazňujeme okolí, ve kterém se bikeři nachází. Tady zase vidíme, zase máme vhled do jámy, kam jíždějí bikeři a zase nám to navozuje pocit nebezpečí. Takže než když bychom měli nějaký záběr z boku, který by nám třeba nic moc neřekl, tak tady, když vidíme celou tu jámu, tak vlastně soucítíme s bikerama a vlastně nám to přidává víc adrenalinu. A tady vidíme podhled a tady vidíme podhled a vlastně uřízli jsme horizont, nebo i předtím už jsme v předešlém záběru jsme uřízli horizont a tady nám to vlastně zvýrazňuje ten skok a ten skok vypadá třeba daleko větší, než je tady ten skok byl velký, ale můžeme si představit, že bychom třeba leželi na zemi a biker přes nás skákal třeba na metrovém skoku a pořád by to vypadalo třeba takhle monumentálně, jakože třeba letí 3-4 metry ve vzduchu. A já vám to pustím ještě znova, abyste se na to podívali bez zastavování. Zkuste si všímat těch míst, na kterých jsem vás tam upozornil.
Tak viděli jsme, že vlastně i tady velké celky, jak jsou popisné, jak tam taky popisují prostředí a že taky nám můžou umocnit, když ukážeme, jak si jíždějí kolem těch skal, tak nám taky můžou umocnit, že bajkeři si jíždějí nebezpečný kopec. Tak půjdeme na další bod. Dalším bodem je podhled a nadhled, nebo zůstaneme ještě u podhledu a nadhledu, u vlastně pozic kamery. Podhledem zde se zaměříme více na emoce. Takovým nejznámějším výkladem podhledu a nadhledu je role šéfa a zaměstnance, kdy při podhledu zdůrazňujeme nadřazenost dané postavy, její suverenitu, sílu, neohroženost a při nadhledu naopak zdůrazňujeme podřazenost dané postavy. Pocit, že postava potřebuje pomoc či ochranu. Ale nadhledem, jak jsme teďka viděli, můžeme ale zachytit prostředí, ve kterém se postava či objekt nachází. Ale my si teďka ukážeme scénku, kde je to vlastně scénka mezi bossem a zaměstnancem. Tak krátká scénka, já to pustím ještě jednou a tady vidíme, že šéf, že jak máme z podhledu, tak vlastně šéf vypadá větší, že zdůrazňujeme tu jeho postavu. A tím, že jsme třeba použili ještě bližší záběr, tak vlastně vypadá ještě o to víc větší. Jakože opravdu, že zdůrazňujeme, můžeme tam zdůraznit třeba aroganci a opravdu zdůrazňujeme nadřazenost, můžeme zdůraznit naštvání. A vlastně u zaměstnance zase vidíme, že zaměstnanec vypadá menší. A i tím, že jsme použili širší záběr, tak myslím, že mi tvořili pocit, že zaměstnanec je opravdu menší a my víme, že tahle ta postava je podřazená a postava předtím je nadřazená. Takže tady vidíme i kombinaci, když použijeme kombinaci jak třeba bližšího záběru a širšího záběru a zároveň kombinaci podhledu či nadhledu, pozice kamery. Dostáváme se na předposlední bod a předposledním bodem je využití herecké akce. Herecká akce neplatí jen pro herce, platí i pro objekty. Jako u pohybu kamery je zde velice důležité dbát na návaznost akce. Ať je to choreografie, ať je to rychlost herecké akce, použité rekvizity. A platí zde jedno důležité pravidlo, a to je pravidlo osy, pravidlo 180 stupňů. Já teďka to jen zmíním, protože se k němu dostaneme až za chvilku a teďka zase vám ukážu scénku. A je to scénka na návaznost herecké akce a já se tady zaměřím na návaznost vlastně rekvizit a dejme tomu návaznost pohybů herce, přímo herce. Takže tady máme klasickou scénku, kterou už jsme viděli. Herec vchází dovnitř, háže bundu na židli, všechno je stříhané tak, jak by mělo být, pohyby jsou dělané tak, aby navazovaly a vlastně nevidíme žádný problém. Akce na nás opravdu působí plynule. A ukážem si druhé video. A zde vidíme, že herec má jiné tričko a to by tak nevadilo, když je to v úvodním záběru. Ale tady vidíme, že najednou si sundává bundu, ale že má jiné tričko. Tady zase vchází a tady zase dává bundu na židli, i když předtím jenom vcházel a prošel. Jsem to tady vyhnal trošku do extrému, ale se vám takové situace můžou stát, může opravdu, když už se dlouho natáčí, může si herec vyměnit tričko, vy si toho nevšimnete a pak vám tam vznikne problém, který třeba ve střižně už nevyřešíte. Takže si na to dávejte pozor a já to pustím ještě jednou, abyste viděli ten rozdíl. A ono se to opravdu tady zdá, že to je věc, která se vám třeba nestane, ale opravdu zažil jsem to taky, že se vám tato situace stane a pak ideálně, když má tričko ještě nápisy a vy to chcete otočit stranově, zjistíte, že to třeba stranově otočit nemůžete a tak.
No, vidíme, že třeba tady nemá ani čepici a v dalším záběru vidíme, že má čepici a opravdu to je jiný pohyb kamery a vyruší nás to. A jde o to, že divák najednou už nekouká na to, co herec dělá v podstatě, ale něco ho vyrušilo, říká si, tyjo, proč má jiný triko, proč si tady sundává bundlu a tamhle si ji nesundává a už v podstatě ztrácí pozornost od děje, který chceme divákovi ukázat. Takže dalším pravidlem je pravidlo osy. Je to pravidlo 180 stupňů, vlastně pomyslná linie mezi herči, či objekty, mezi kterými probíhá akce. Já rovnou skočím na obrázek, abych vám to ukázal prakticky, protože podle slov si to člověk těžko představí. A tady vlastně vidíme osu. Ta tečkovaná čárka uprostřed, to je osa. Dva modré body jsou herci a vlastně tam vidíme tu čáru 180 stupňů. A to je vlastně místo, kde bychom se měli držet. Když začneme na téhleté straně natáčet kamerou, tak nesmíme u dalšího záběru překročit na druhou stranu. Protože bychom to udělali, tak to divákovi dodá zmatení. Oni samozřejmě jsou způsoby, jak osu překročit a samozřejmě se dá osa překročit. Je to například pomocí pohybu kamery, může to být například pomocí herecké akce, nebo můžete využít třeba detail, nebo se používá střih po ose, což je, že vy natočíte čelní záběr na herce a pak můžete překročit na jakoukoliv stranu. A teď vám ukážu video, jak to vypadá, když dodržíme pravidlo osy. Takže vidíme, že na sebe herci mávají a vlastně nic nám nepřipadá divného. I když nevidíme žádný široký záběr, kde bychom viděli oba dva herce pohromadě, tak logika nás vede k tomu, že mávají asi na sebe a že teda jdou za sebou a pak v dalším bychom mohli dát právě široký záběr, kde je ukážeme vedle sebe. A teďka ukážu, když porušíme pravidlo osy, tak jak bychom neměli. Takže tady vidíme, herec se otáčí, přichází herečka a najednou herečka kouká na jinou stranu. Herci na sebe mávají, my si říkáme, OK, asi mávají na sebe, ale vlastně pocitově už nás to rozhodí, když bychom teďka ukázali celek, tak bychom třeba řekli, OK, mávají na sebe, ale už nás to rozhodí a vlastně jsme překročili osu a herečka kouká úplně někam jinam, než kouká herec. Ukážu vám to ještě jednou na obou příkladech. No, takže vidíme, že tady všechno v pořádku a vlastně nám nedává nic důvod přemýšlet nad tím, že by herci nemávali na sebe. Tady naopak nám to důvod dává, protože herec možná kouká na herečku, ale herečka třeba kouká na jiného nápadníka. Tak a teď si ukážeme, jak lze osu překročit. První způsob je, že pomocí kamerové akce. Pustím ještě jednou. A tady vidíme, tady jsme viděli, že vlastně kamera nám přešla zprava doleva a my jsme vlastně z pravé strany umístili herečku na levou stranu záběru. A tím jsme se vlastně dostali na druhou stranu osy a tady už platí, že my musíme zůstat na druhé straně osy i u herce, takže jsme herce tady natočili z druhé osy, a aby mával na herečku. Ale vidíme, že nás tam nic neruší, že i když jsme překročili osu, tak pořád máme pocit, že herci koukají na sebe a vlastně, že přišli za sebou, že tam není někdo jiný, na koho by mávali. A teď si ukážeme ještě možnost, tady máme ještě možnost pomocí detailu, kdy třeba by bylo ještě ideální natočit detail po ose. Ale taky je to možnost, není to takový skok, jako když střihnete na tvrdo, tak tam vám to opravdu dodá pocit zmatení, ale tady ten detail nám to vlastně pomůže převést. A ještě by to mohlo být, jak jsem říkal, pomocí herecké akce, že nám třeba herečka přejde, nebo herec nám přejde z jedné strany záběru na druhou a tím vlastně překročí osu. A to jsou ty možnosti, jak to můžete použít. Takže teďka tady mám takovou hádanku. Můžete mi klidně napsat do komentářů buď číslo scénky, anebo i záběr, ve kterém byla osa porušena. A já vám pustím za sebou 2 scénky a jenom zkuste hádat, ve které scénce byla porušeno právě pravidlo osy.
spouštíme první. Tak a teď pustíme druhou. Pak vám to pustíme ještě jednou. Tak, pustím vám ještě jednou první scénku. A ještě jednou druhou scénku. Já se tady zkusím kouknout do komentářů, jestli někdo zkusil odpovědět. Vlastně možná ještě počkám chvíli. Vidím tady, že někdo dává jedničku. Dvojku, jedničku, ještě vás nechám. Tak, ty, co říkali jedničku, tak mají pravdu. A já vám ukážu, kde byla ta osa porušena. Dám se tady ještě zpátky. Ještě jednou, pardon. Tak už bys to mělo pustit. A je to přesně tady to... Pardon, ještě jednou to pustím. A je to, já to zastavím ještě tady, je to v tomhle místě si všímat. My vlastně tady máme osu, máme nalevo herce, máme tady ještě, máme tam vzadu dvě herečky a my když tady přiskočíme k oběma dvou herečkám, tak v dalším záběru uvidíte, že tady by měla být herečka v červených šatech nalevo a herečka v tmavých šatech napravo a my je budeme mít naopak otočené. Tady vlastně přiskakujeme blízko, tady nám jde osa mezi hercemi, vlastně tak nějak přiskakujeme, dá se říct, po ose. A tady v záběru vidíme, že vlastně herečku máme na pravé straně, herečku v červených šatech a herečku v tmavých šatech na levé straně a správně by to mělo být naopak. Takže ty, co hádali jedničku, tak měli pravdu a bylo to v tomto místě. Tady vám ještě ukážu tu druhou variantu, tu správnou variantu scénky, abyste viděli místo. A vidíme, že tady herečka je na levé straně, herečka v červených šatech na levé straně a herečka v tmavých šatech na pravé straně. Takže to byl takový test, tak jsem rád, že jste uhodli. A ono, tady ten příklad byl i takovej hůř znatelný, že vlastně ještě jak tam je přískok po té ose, tak si toho třeba člověk nemusí všimnout a vlastně myslím si, že třeba v celkový té scénce by si toho člověk nevšiml, ale může to zase tam může přijít ta situace, že nám to navodí zvláštní pocit a nejenom nás tam něco rozhodí, i když nevíme, co to bylo. Takže tady, tak ještě jednou si pustíme druhou scénku. Tak. A jdeme na další bod. A vlastně dostáváme se už na poslední bod, kterým je využívat světelnou atmosféru prostředí či vlastní nasvícení scény. U světelné atmosféry, jak jsem už teda zmínil, můžeme využívat vlastní nasvícení scény, či můžeme využít denní světlo. Tohle jsou opravdu základní body. Když bychom měli rozebírat vlastní nasvícení scény, tak bychom
tady strávili několik hodin. To je opravdu téma samo o sobě, jako většina témat, ale tady opravdu se jedná o rozsáhlé téma. Ale jenom vám chci v základních krocích ukázat vlastně, jaké jsou možnosti. A chci vám hlavně ukázat, že i s využitím denního nasvícení, nebo s využitím, že využijete prostě světlo za dne, můžete použít třeba odraznou desku, takže se dá natočit video, a že nepotřebujete nasvícení scény. Že nepotřebujete třeba úplně vlastně, nepotřebujete externí světla. Takže světelná atmosféra dodává nám estetický význam, dodává nám dramatičnost, dodává plasticitu hercům a objektům, zvýrazňuje emoce. To samozřejmě, zase to platí to u všech těch bodů, který jsem řekl, ale tady u toho nasvícení bych řekl, že to platí dvojnásob, protože vlastně my tím světlem můžeme udělat strašně moc věcí. My když nasvítíme člověka a stmavíme pozadí, tak najednou vytáhneme postavu do popředí a opravdu ji zvýrazníme. A když ta postava ještě pláče, tak opravdu zvýrazníme tu depresivní emoci, anebo naopak, když se směje, abychom nemluvili jenom o depresivních emocích, když se směje, tak zvýrazníme zase veselou emoci, třeba nějakou agonii a podobně. Takže tady pozor na přeexponování a podexponování, což znamená, že budete mít příliš světlé nebo naopak příliš tmavé záběry. Může to být záměr, dejme tomu sen. První věc, co mě napadá, co všichni znáte, tak trošku přeexponujete, ono to všechno, záběr vypadá snově, ale pokud to není záběr, tak tyhle ty věci už v postprodukci málo kdy zachráníte. Pokud to opravdu hodně přeexponujete nebo podexponujete. Takže tady dávat pozor na expozici a vlastně díky tomu vám, a vlastně pro tu dobrou expozici, to si pak ukážeme, vám pomáhají buď nasvětlení scény, anebo třeba při denním svícení odrazná deska, nebo při denním světle. Možnosti svícení, vlastně svícení scény, užití denního světla. Teď ukážeme vlastní zasvícení scény. Já jsem si tady dal, že jsem večer na sebe nasvítil lampičku, tady to je bez lampičky. A tady vlastně, a teď vidíme, že jsem na sebe nasvítil lampičku, jednoduše, jednu jsem se dal do pozadí a vlastně hezky zmizel šum, mohl jsem nastavit lepší expozici, což je, že nastavíte čas, clonu a tak na foťáku či kameře a záběr vypadá líp a i postava je vytažená a vlastně více zaměřujeme na postavu, než abychom se zaměřovali na prostředí a na to, že třeba záběr je technicky nedokonalý. Tak a teď vám pustím video, který jsme dělali pro Czech Press Photo, což jsem režíroval, psal jsem k tomu scénář. A vlastně to je celé svícené pomocí světla, jakože můžeme říct profi svícené. Tady to rovnou zastavím a tady vidíte, že třeba pomocí svícení, tohle je dělaný pomocí svícení, není to dělaný postprodukčně, to červené světlo, si můžete třeba nasvítit postavu na červeně, což tady znamená, že postava se nachází ve fotokomoře. Tady zase jsme pomocí světla dělali oheň. Ten oheň taky není reálný, není dělaný postprodukčně, je to dělaný pomocí světla a že se manuálně dělalo, že jako že oheň hoří. Takže to je třeba další možnost, jak můžete svítit, na co to můžete i využívat. Tady zase jsme využili atmosféru noci, kdy jsme otevřeli vrata u garáže, hodili jsme tam jenom nějaký slabší světlo, silněji nasvítili holky vepředu a hezky nám to vytáhlo vlastně boxující holky od toho tmavého nočního prostředí a vytvořilo nám to atmosféru, myslím, že jako hezkou atmosféru. Pardon, já vám to pustím ještě jednou, tam už to video končí a tak já vám to pustím ještě jednou, abyste se na to podívali v celku.
Tak a teď se dostaneme na využití denního světla. Takže pokud začínáme a nemáme zkušenosti se světlama, nebo nemáme třeba čas svítit scénu, ale jako většinou to spíš bývá, že člověk nemá zkušenosti se světlama nebo nemá přístup k dobré světelné technice, aby si mohl nasvítit scénu, tak můžeme využít denní světlo a tady můžeme využít odraznou desku. Což tady vidíte, jak vám vlastně vytáhne postavu od pozadí. A už nám začíná i postava usmívat, takže je nasvícená, tak už je spokojená. A je to vlastně jednoduchá věc odraznářská. Já to tady jenom najdu, kdo nezná. Já myslím, že asi většina lidí bude znát odraznou desku, ale jedná se vlastně o takovouhle věc, kde máte buď tady můžete mít stříbrnou stranu, nebo stříbrnou, můžete odrážet stříbrné světlo, máte tam možnost i zlatého světla, když otočíte odraznou desku, máte tam možnost, i když sundáte tady ten vrch, takže můžete změkčovat světlo, který vám přichází, protože tam máte bílou propustnou látku a naopak můžete, a z další strany, z druhé strany je odrazná deska ještě černá, takže tam zase můžete blokovat vlastně padající světlo, že taky se může, někdy tam třeba toho světla je hodně a potřebujete trošku zastínit. Takže já vám ještě tady jednou ukážu, když využíváme odraznou desku, tak vidíte, jak to hezky postavu vytáhne. A odraznou desku je strašně hezký používat při protisvětle, protože vy díky tomu dokážete stmavit pořádně pozadí, protože pokud byste neměli odraznou desku, neměli byste jak odrazit světlo, tak by buď postava byla příliš tmavá, anebo pozadí příliš světlé, když byste zase chtěli vytáhnout postavu. Jo, takže díky té odrazné desce vám to vlastně díky odrazné desce můžete mít hezké všechno, jak popředí i pozadí. A já vám teďka pustím video, kde jsme vlastně nesvítili vůbec, ani jsme nepoužívali odraznou desku. Jedná se o video na lezecké věci pro mountain, takže tam úplně byla jasná myšlenka, půjdeme do přírody, počkáme si na hezký slunečný den, vychytáme ještě západ slunce a prostě natočíme video v akci bez speciálního svícení. Využívali jsme i hodně, jak tam bylo, jak tam prosvítají světla, takže nám vlastně chodili mezi stínem a světlem, protože je to zase v lese, což je v lese hezký, takže jako zase víte, že natáčíte vlastně třeba, když bychom natáčeli někde na planině, tak by to světlo bylo moc ostré, nebylo by to hezký, ale tím, že jsme šli do lesa, tak jsme tam využili takovej, že jsme třeba místo odrazní desky to stmavili pomocí stromů a nechali je procházet v paprscích světla. Zastavím. Tady třeba jsme neměli odraznou desku, ale hodila by se nám tam, teďka bychom nasvítili herce a vlastně bychom mohli smavit pozadí. Ono se to dá dělat i postprodukčně, ale když to uděláte přímo na místě, tak pak ze zkušeností ten obraz, celý ten efekt je daleko kvalitnější, než když to pak třeba doháníte v postprodukci. Pokud nenatáčíte třeba do ravka nebo tak. Pardon, já jsem překročil na další, tak já vám to teďka pustím ještě jednou celé, tam na konci pak uvidíte ještě západ slunce, který jsme právě využili, abychom úplně navodili atmosféru pro závěrečné záběry.
Tady vidíme hezkou zlatou hodinku, západ slunce, akorát když jsme odcházeli ze skal. Takže to je takový, já myslím, že každý, kdo natáčí, tak zná, takže když natáčíme, tak buď ráno při východu slunce nebo při západu slunce. To je vždycky nejakčnější hodinka, kdy člověk se snaží natočit co nejvíc záběrů. Ono totiž při téhleté zlaté hodince je dobrý, že světlo už není tak ostrý, je krásně zlatý, a takže vlastně i vůbec práce třeba s expozicí a se vším je lepší a navíc to vypadá skvěle. Navíc to vždycky vypadá skvěle, myslím, že to všichni znáte z různých filmů, fotek a tak. Tak a pustím vám ještě jedno video, kde jsme používali odrazné desky, jedná se o hudební klip a vlastně jsme tam používali jenom odraznou desku a ničím jiným jsme tu navíc nesvítili. A odraznou desku jsme používali u zpěvačky. Kdy měsíc plně svítí, tam se dlouze usíná. Když slunce nevychází, nevíš. Tak dlouho tady nebylo, vypadl mikrofon, takže já vám řeknu znovu, co jsem vám teďka tady říkal. Jenom říkal jsem, že jsme tady měli protisvětlo a vlastně zpěvačku jsme dali do protisvětla, nebo spíše lehce do bočního světla. A z druhé strany jsme ji nasvítili odraznou deskou a vlastně vidíte, jaký to tady hezky vytvořilo stíny, tím, že byla v protisvětle a tady zároveň odražená odrazná deska nám hezky vytvořila světlo. Měli jsme ještě velkou odraznou desku, takže nám to odráželo hodně světla, takže jsme mohli vytvořit adekvátní atmosféru na to, abychom pak měli hezky viditelné pozadí, což za chvíli uvidíte, a zároveň i hezky viděli zpěvačku. Zde v lese jsme taky používali odraznou desku a zde jsme používali zlatou. Myslím, že to taky trošku vidět, že vlastně tam jsme neměli tak ostré světlo, takže to odražené světlo není tak výrazné jako u jezera v těch horách, v Rakousku, ale pořád nám to hezky aspoň nasvítilo tvář a naladili jsme ji do zlatové barvy tím, že jsme použili tu zlatou část odrazné desky.
No a tady taky vidíme vlastně z té strany je odražené světlo vlastně z pravé strany. A ze zadu, chce jako ze zhora nám šlo slunce a zase nám to i hezky vytáhlo kontra postavu zpěvačky. A to se často nestává. Hledej, kde i hvězda svítí, přestává. Stává se tmou. Doufej, že oči mý tě neproudou. Víš, kam jít, kde mě najít, víš, kam jít, já se ptám. Víš, kam jít, kam až zajít, víš, kam jít, já tě Kde měsíc plně svítí, tam se dlouze usíná. Takže tady vidíme, že i bez speciálního svícení se dá tvořit, platí to převážně pro natáčení v přírodě. A taky záleží ještě, jaký máte záměr, že pokud máte třeba záměr pak nějaký natáčení v noci a podobně, tak tam už potřeba světla jsou, protože v noci nějaká technika zvládne dobře brát třeba světlo, ale pokud tam nemáte třeba pouliční světla, nebo tady v Praze, tady je dost míst, kde se dá třeba fotit i natáčet v noci, ale někde jinde, když už nemáte světlo, tak to prostě už nevytáhnete téměř ničím, takže tam potřebujete externí techniku. Já vám děkuji za pozornost. Já si ještě zeptám, protože jak mi na začátku vypadával mikrofon, jestli ze začátku chcete něco zopakovat, jestli jste tam všechno podchytili, protože nevím, kde přesně mi to vypadlo. Všiml jsem si to vždycky až po nějakých 2-3 minutách, co jsem mluvil, že mi klidně napište, jestli tam chcete něco zopakovat, že bych se k tomu ještě vrátil, aby vám všechno bylo jasné. Já vám počkám do komentáře, protože ono to jde trošku se zpožděním. Klidně pište dotaz, nebo jestli máte dotaz, tak klidně pište. Já bych ještě řekl, že třeba takový moje zjištění, že pak, když už se naučíte používat všechny tyhle věci, tak já třeba pak používám, že když si napíšu námět nebo chytnu myšlenku, takže si, jak jsem hodně jsem se bavil o atmosféře, takže si na začátku právě určím atmosféru, kterou chci mít a díky tomu si vlastně rozstřídím, které věci, co kde použiju, protože často se stává, že pak třeba lidem se líbí nějaké věci a chtějí tam moci použít, že oni se tam nehodí a když si řeknete, když si určitě tu atmosféru, tak vám to pomůže říci, co se vám tam hodí a co se vám tam nehodí. Jak to je třeba takový můj osobní vhled na tvorbu videí a jak já tvořím. Jinak pro začínající tvůrce bych ještě rád řekl, ať začínají postupně, ať si třeba vezmou 1-2 věci na začátek, vyzkoušej si to třeba velikosti záběr, kompozici, vyzkoušej si to a pak na to postupně nabelou ostatní věci, aby to pro ně nebylo hodně informací. Já se určitě budu snažit udělat třeba další přednášky, podrobnější přednášky ke každému bodu, ale chtěl jsem představit hlavně pro začátečníky, jak to probíhá a co vlastně se všechno používá. A ono pak uvidíte, že když použijete jenom jednu věc,
Takže jak vám to najednou to video změní, třeba stavbu záběru, nebo když použijete velikosti záběru, najednou uvidíte, jak vám to změní a myslím si, že vás to bude bavit. Tak tady jsou ještě odkazy, že byste mě chtěli sledovat na Instagramu, nebo když byste měli nějaký dotaz, tak mi můžete napsat na e-mail. A přeju vám hezký večer a hezký zbytek dne a dobrou noc, jestli už třeba půjdete spát. Naschledanou. Vidím, že žádné dotazy asi nejsou, takže naschledanou.